Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 34. 20. 55. 49. 28. 72. 41. 24. 43. 60. 39. 75. 59. 8. 65. 54. 29. 4. 9. A číslo 16. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 0, 8, 0, 8 a 6. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.